Pěkné pozdní odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je 29. dubna 2020 a my začneme tentokrát na Sputniku článkem, který vyšel včera pozdě v noci a jehož titulek zní Svět po pandemii. Bezpečnostní expert odhalil, jak dlouho bude trvat přechod k soběstačnosti v Česku a na Slovensku. Český bezpečnostní odborník Andor Sándor v rozhovoru pro slovenskou agenturu SITA promluvil o úkolech, které by si po skončení pandemie měly stanovit naše státy, pokud chtějí v budoucnu dosáhnout pokroku v rámci strategické a potravinové soběstačnosti. V situaci, kdy pandemie koronaviru zastihla státy a jejich lídry nepřipravené, politici neměli podle Andora Sándora moc na vybranou, pokud jde o způsob boje s koronavirem. Mohli by neudělat nic a čelit následkům, nebo se snažit ukázat, že stát se o lidi postará. Takovým bych nevyčítal, že udělali i nějaké chyby, podotýká expert. Dodává, že to nejdůležitější však země teprve čeká, jelikož vláda si nyní bude muset udělat takzvanou inventuru krize, díky čemuž by se dalo pochopit, co zemi chybělo a co chybí, co se muselo kupovat draze a co Slovensko mohlo v uvozovkách mít doma. Tohle přehodnocení by nakonec dovolilo zahájit podporu domácích firem, aby se v rozumném poměru pěstovalo a vyrábělo na území České republiky a Slovenska. Sándor podotýká, že s tímto procesem v žádném případě nejde otálet, jelikož i bez toho to bude trvat roky. Podtitulek Výzkum podnikání. Stát tak podle experta musí prozkoumat existující procesy a nastavit mechanismus budoucího jednání, aby měl jasnou představu, kdo a s čím mu může v krizi pomoci. Jako příklad uvádí dosavadní pracovní zaměření hasičského záchranného sboru, které nyní spočívá v rozvážení roušek, což ale není standardním úkolem hasičů. Sándor tak poukazuje na to, že je v zemi naopak přebytek přepravních firem, které ale během krize nic nepřepravují, i když by právě k tomu mohly být využity. Stát, župy a města by si proto měli udělat představu o tom, kdo a jak podniká na jejich území, využít zkušenost z této krize a oslovit ty firmy. Když bude krize, budeme od vás očekávat to a to, jste toho schopni? A právě tímto způsobem se nastavuje mechanismus, aby stát měl představu, kdo mu může pomoci a aby to nedělali jen hasiči a vojáci, zdůraznil bezpečnostní expert. Podtitulek Revize hmotných a potravinových rezerv. Podle Sándora je ale také třeba zaměřit se na zdokonalení komunikace ministrů se správou státních hmotných rezerv a jasnou specifikaci zásob, aby vždycky bylo možné mít zřetelnou představu o dosavadních zásobách ropy, zdravotnického materiálu, potravin a vyčlenit na to peníze v případě nečekané krize. Sándor rovněž dodává, že z pohledu krizového řízení je stejně důležitá i potravinová soběstačnost. S přihlédnutím k nenasytnosti nadnárodních koncernů je také třeba jasně shrnout, v rámci čeho by naše země měly být více soběstačné, aby se o některých produktech, které potřebuje země doma, nerozhodovalo někde jinde. Musíme si říct, že to nebudeme levněji vyrábět v Číně, ale u nás, i když to bude dražší, vyzývá expert. V rámci procesu transformace strategické soběstačnosti v zemích, jako je Česko či Slovensko, mají být strategické komodity podle experta pod značně větší kontrolou. Ale dostat množství výroby zpět z Číny vůbec nebude jednoduché. Je to velká země a bude se bránit, ale musíme to udělat, uzavřel.
tak doufejme, že to je řízení v rámci vytváření informačního pole a že skutečně bude postupně docházet k tomu, co už nějakou dobu avizujeme, a sice k posilování národních států tak, aby stát měl pod kontrolou strategické záležitosti, strategické suroviny, důležité velké strategické podniky a zároveň, aby podporoval malé a střední podnikání. Tak uvidíme, jak to vyjde, ale některé kroky se už přece jenom začínají dělat. Opět Sputnik dnes. Krok směrem k novému jadernému bloku udělán. To nejtěžší teď českou vládu čeká v Bruselu. ČT24 zveřejnila materiál věnovaný tématu výstavby nového jaderného bloku. Vláda v pondělí přijala návrhy dvou smluv mezi vládou a energetickou skupinou ČES o stavbě nového jaderného bloku v Dukovanech pro jednání o notifikaci s Evropskou komisí. Premiér Andrej Babiš po úterním setkání s prezidentem republiky Milošem Zemanem prohlásil, že jaderná energetika zůstává prioritou české vlády, která ji považuje za nízkoemisní a čistý zdroj. Místopředseda představenstva ČEZu Pavel Cirány si myslí, že právě tato etapa bude nejtěžším krokem. Česká republika musí v Bruselu obhájit smlouvy a další postup. Odborník uznává, že jádro nyní není příliš podporovaná technologie. Nicméně věří, že převáží jeho přínos ve snížení emisí až na nulu v roce 2050. Důležité je, aby nebylo možné projekt pohřbít na procesních pochybeních. Zdůraznil Cirány, se to píše, tak já nevím, jestli to mám číst Cirány nebo Cirany, nevím. V pořadu 90. Šance České republiky uspět s jádrem popsal zpravodaj ČT v Bruselu Lukáš Dolanský. Uvedl, že to bude extrémně těžké, protože v prosinci jaderná energie vypadla z dokumentů jako dlouhodobý čistý zdroj. Situace se komplikuje tím, že Evropská komise, Evropská rada i Evropský parlament i každá členská země mají svoji odlišnou vizi. Proti jádru se dlouhodobě vyslovují Rakousko, Německo a Lucembursko. Naopak ho podporuje Francie nebo Vyšegrádská čtyřka. Jak vyplývá z prohlášení vládního zmocněnce pro jadernou energii Jaroslava Míla, momentálně se Česká republika snaží v jednom dokumentu pro Evropskou unii zodpovědět všechny možné otázky a zefektivnit a zrychlit tak celý schvalovací proces. Dodal, že v Evropě se odstavují mnohé energetické zdroje, uhelné i jaderné. V této souvislosti podle jeho slov bude v budoucnu obtížné vůbec někde elektrický proud získat, aby se ekonomika nezastavila. Míl rovněž nevyloučil růst cen elektřiny v důsledku odstavení levných zdrojů a jejich nahrazování dražšími nebo méně stabilními. Vládní zmocněnec pro jadernou energetiku také zdůraznil, že cílem České republiky je zajištění dodávek elektřiny a také to, aby za ně spotřebitelé neplatili zbytečně mnoho. Předsedkyně Státního úřadu pro jadernou bezpečnost Dana Drábová zastává stejný názor. Je přesvědčena, že stát dokáže zajistit dostatek elektřiny a za rozumné ceny. Podtitulek Umístění stavby, výběr dodavatele a kupní podmínky. Publikace připomíná, že kromě zastřešující dohody kabinet schválil smlouvu, která definuje územní povolení k umístění stavby i výběr dodavatele do roku 2024. Podle vicepremiéra a ministra průmyslu Karla Havlíčka v ní stát poskytuje možnost společnosti ČES odprodat mu celý projekt.
Jedná se o krajní řešení pro případ, že by se Česká republika za 4 roky rozhodla, že v projektu nechce pokračovat. Poté by projekt přešel do vlastnictví státu, který by uhradil ČEZu ztracené náklady. Poznamenává se, že v přípravě je ještě třetí smlouva, která bude definovat podmínky, za jakých bude stát vykupovat elektřinu od ČEZ. Cena se bude tvořit na základě ekonomicky oprávněných nákladů na výstavbu jaderného bloku a přiměřeného zisku, nikoli od tržních cen elektřiny. Podle ministra průmyslu a obchodu bude kvůli této smlouvě zapotřebí nejprve připravit zákon o nízkouhlíkové energetice, který umožní státu objednat si výstavbu jaderné elektrárny. Podtitulek: Elektřina pod kontrolou za určitou cenu. Cirány uvedl, že o smlouvě se bude ještě dlouho vyjednávat až do závěru první etapy, která končí v roce 2024. Poznamenal, že cílem je, aby pro stát, spotřebitele i ČEZ a jeho investory, firma je ze 70% státní, zbytek drží drobní soukromí investoři, byla výhodná. Zástupce ČEZu také podotkl, že stát získá elektřinu pod svoji kontrolu za určenou cenu. Dodal, že všechny prognózy vycházejí z toho, že elektřiny bude spíše nedostatek a její cena dlouhodobě poroste. Stát bude disponovat i elektřinou z celého jednoho bloku, který by podle současných záměrů měl začít pracovat ve zkušebním provozu v roce 2036. V plném pak o 2 roky později. Zároveň Cirány uznal, že v současné době není jasné, jak bude v té době fungovat trh s elektřinou, ale stát tak získá jednu ze zásadních komodit. Co se týče nákladů na výstavbu nového jaderného bloku, patřičná částka se odhaduje na 140 až 160 miliard korun. Přesnější sumu ukáže chystané výběrové řízení na výstavbu, jehož by se měly zúčastnit americký Westinghouse, korejský Korea Hydro and Nuclear Power, ruský Rosatom, čínský CGN a francouzský EDF. Podotýká se, že o financování stavby 5. bloku jaderné elektrárny Dukovany chce mít vláda jasno do konce května. Způsob navrhnou Havlíček s ministryní financí Alenou Schillerovou. Tak to je v přehršli těch všech nevábných zpráv. Po delší době zpráva dobrá. A nyní se podíváme na Parlamentní listy. Miloš Zeman vyhrává. Je to jenom náhoda? Politickým vítězem koronavirové krize je Miloš Zeman. Vláda se poklonila Číně, zařízla podporu solárů, našlápla k dostavbě Dukovan pro Rosatom a manažerem ČSSD se stal jeho chráněnec Michal Hašek. Hezká schoda náhod, že jo? Shrnul na svém facebookovém profilu aktuální situaci komentátor Petr Honzejk. Komentátor Honzejk se pro server ihned.cz rozepsal o tom, že dle jeho názoru vítězí v krizi politicky prezident Miloš Zeman. A to přitom dle jeho slov zatím nevíme, co udělá krize s českou politikou. Chleba se bude lámat, až naroste únava společnosti a začne se reálně projevovat ekonomický propad, sdělil Honzejk. Proč má za to, že Zeman v této krizi vítězí? Například proto, že Zeman již dlouhou dobu tvrdí, že by se měla osekat podpora solárních elektráren. A stalo se. Vláda v pondělí rozhodla, že solárníci o část peněz přijdou. Najednou vládě nevadilo, že pravděpodobně narazí na soudy a bude čelit arbitrážím, protože řada solárních firem formálně sídlí v zahraničí, uvedl.
Za druhé si Honzejk všímá i další věci. Vláda v pondělí zveřejnila, jak budou vypadat státní garance pro ČES při stavbě pátého bloku jaderné elektrárny Dukovany. Výsledkem je, že ČES, který řídí Zemanův přítel Daniel Beneš, bude mít projekt prakticky bez rizika. Garance zisku a závazek státu v případě problémů projekt převzít. To je sen každého biznismena. Navíc ministr Havlíček mimo děk podotknul, že blok má mít výkon 1200 MW, což se nemůže nelíbit Rosatomu, který vyráběl reaktor BVER 1200, z nějž vznikl projekt konzorcia MIR 1200, určený pro Evropskou unii. Zemanova favorizace Rosatomu je veřejným tajemstvím, uvedl dále Honzejk. A samozřejmě nezapomíná ani na fakt, že volebním manažerem ČSSD se stal Michal Hašek. Dle Honzejkových slov Zemanův oblíbenec. Ano, ten Hašek, který v roce 2013 chtěl společně se Zemanem vyvolat vzpouru proti tehdejšímu vedení ČSSD a pak v přímém přenosu 11krát lhal, že žádná schůzka s prezidentem v Lánech nebyla. Současný šéf ČSSD Jan Hamáček to tehdy komentoval slovy, že se Hašek totálně zdiskreditoval a jako puncovaný lhář nemá v politice co dělat. A ejhle, nyní ten samý Hamáček udělal z Haška volebního manažera. Že by ho to napadlo samotného jen tak, po noci probdělé v červeném svetru, tak halucinogenní červená barva asi přece jen není. Zeman má opět vliv na ČSSD a ať už je jeho záměrem stranu ovládnout nebo definitivně zničit, má k tomu slušné předpoklady. Spekuluje Honzejk. Já si myslím, že pan prezident delší dobu pracoval na znovu oživení ČSSD a i Jana Hamáčka vyškolil, takže tento převlékl dres, což zřejmě dával najevo tím červeným svetrem. K němuž, k tomu svetru se připojil ještě jeden červený svetr pana prezidenta, takže tím dávali najevo, že spolu v určitých věcech souzní. No a teď už zřejmě ta konsolidace dospěla do určitého stádia, takže bychom měli za nějakou dobu vidět výsledky. Tak to si to myslím už delší dobu, nebo tedy považovala jsem to za jednu z variant, že Miloš Zeman buď bude pracovat pro úplné zničení ČSSD, anebo někde v zákulisí pro její znovuzrození. V tuto chvíli to vypadá, že pracoval pro to znovuzrození. Vrátíme se ještě k článku. Jisté podle něj v skutku je, podle pana Honzejka, že se zájmům Miloše Zemana v krizi zatím mimořádně daří. Sice už pozici neobhajuje, po třetí za sebou zvolen být nemůže, nejsme v jím oblibovaném Rusku ani v Číně, ale dotáhnout svou agendu nepochybně chce a má k tomu slušně našlápnuto, uzavřel. A po několika docela dobrých zprávách z domova jedna výrazně špatná. Kardinála Duku nahradí arcibiskup Graubner, kterému se prý říká Gauner. Kardinál Dominik Duka stál v čele České biskupské konference 10 let. Ale teď v této funkci končí. Podle informací ČTK ho nahradí arcibiskup olomoucký a metropolita moravský Jan Graubner. Dominika Duku dnes v čele České biskupské konference nahradil, nikoli dnes, tedy včera, Jan Graubner. Rozhodli o tom biskupové na plenárním zasedání v Olomouci. Místopředsedou ČBK se stal královéhradecký biskup Jan Vokál. Graubner tuto funkci vykonával už v letech 2000 až 2010. Další desetiletí byl místopředsedou.
71-letý Graubner také vyjednával o majetkovém vyrovnání státu a církve. Bývá považován za jednoho z předních představitelů konzervativního křídla římských katolíků. Sám se ale za konzervativce nepovažuje, napsala ČTK. No a nahlédneme zcela výjimečně do diskuze. Gauner, tak to je ten pravý noční můra, píše jeden z diskutérů, ochránce pedofilních kněží a především polní kurát sudetoněmeckého landsmanšaftu. Následují peprné úvahy, které bohužel nemohu číst, ačkoliv jsou dosti vtipné. Další diskutér píše, stejný satanášský zjev jako obludný halík. A dále, před lety mu bylo prokázáno, že se zastává pedofilů, kteří ničí dětské dušičky, ale církev jako vždy to ututlala a Graubnera přeložila jinam a byl klid. A dál, Graubner, co kryl pohlavní zneužívání ministranta pedofilním farářem. Na Olomoucku by o tomto megagaunerovi mohli vyprávět. Megagauner Graubner má zálusk na květnou zahradu v Kroměříži. Zámek už má a arcibiskupský palác v Olomouci i s vykopaným zazděným pokladem mu asi taky říká pane. A ti chudáci dělníci, co ho našli, se s ním museli soudit o nálezné. Jestli něco vysoudili, už nevím. Už za socíku měl vymoženosti ze západu, automatické topení a bonů plnou kapsu. A tak dále bychom mohli pokračovat. Tak bohužel církev si vybrala někoho, kdo bude hodně, hodně povolný záměrům Vatikánu a Landsmannschaftu a tak dále. Bohužel kardinál Duka se alespoň snažil bránit vlastizrádné činnosti, jak ze strany našich příslušníků církve, tak vnějšímu vměšování. Tak tady dočasně bažiny vyhrály a snaží se nás zasáhnout i na místě nejcitlivějším, jdou nám po dětech. Křik, facky a tresty. Pro děti může být teď největším rizikem rodina. Ze dne na den se zavřely dveře škol, což se dětem mohlo jevit jako zábava. Z některých domácností se tak ale staly nedobytné pevnosti, za jejichž branami jsou nadávky, stres i fyzické násilí. Na domácí incidenty má vliv nejen existenční tlak, ale také nedostatek sociální kontroly v době karantény. Uzavřené školy, kroužky, nemožnost se setkávat s kamarády a mít svůj běžný program. Pro všechny děti je karanténa náročná, ale pro některé dokonce životu nebezpečná. Podle WHO karanténní opatření v době pandemie způsobila v mnoha zemích světa až 30% nárůst domácího násilí oproti běžnému stavu. Zatím ještě nemáme relevantní data. Zda je násilí na dětech v Česku momentálně na vzestupu, ale nárůst už zaznamenala linka bezpečí. Obrací se na ni o čtvrtinu více dětí než ve stejném období loňského roku. Špatnou zprávou také je, že násilí se může v nestandardní situaci, jakou nyní prožíváme, odehrát i v dříve bezproblémových rodinách. Podtitulek Domov jako minové pole. Pro týrané děti není domov bezpečný, k tomu v době karantény přicházejí o možnost trávit čas mimo rodinu. Nemohou nabrat sílu, říci si o pomoc či podporu ve škole, na kroužku, postěžovat si kamarádům. Všímáte si, vážení přátelé, dikce toho napsaného a priori proti rodině. Nemohou si vydechnout děti od domova, nemohou si odpočinout od rodiny.
nemohou žádat podporu jinde, například ve škole nebo v nějaké státní instituci, a nabrat sílu. To je útok na rodinu. A v tomto duchu článek pokračuje, ještě si přečteme poslední odstavec. Křik od sousedů, co dělat? Hlavně nebuďte lhostejní, nezavírejte před situací u sousedů oči. Pokud máte podezření, že v rodině dítěte se odehrává domácí násilí a jde o život či zdraví, jednoznačně volejte policii. Někdy pomůže předat jednotlivým členům rodiny odkaz na možné zdroje pomoci. Dítěti třeba na linku bezpečí či na sdružení Locika, tomu, kdo násilí zažívá, například poradenský telefon na Bílý kruh bezpečí či nejbližší intervenční centrum. Existují i programy a možnost pomoci pro ty, co svoji agresi a vztek nezvládají. Dnes již existuje mnoho právních možností, jak zranitelné členy domácnosti před násilím citlivě ochránit. Patří sem institut vykázání násilné osoby z rodiny. V závažných případech si zpravidla rodina neumí pomoci sama. Impuls musí často přijít zvenčí, apeluje Magdaléna Černá. Samozřejmě násilí na dětech v rodinách je potřeba zabránit, ale tyto aktivity směřují spíš k tomu, aby rodiny byly roztrženy a aby se děti dostaly celé do spárů státu. Mimochodem, toto bylo zřejmě programováno i na letních olympijských hrách v Londýně v roce 2012 v zahajovacím ceremoniálu, o kterém se dnes diskutuje, jako i o možném programování akce koronavirus, protože možná si vzpomenete, anebo to najdete i na internetu, jsou tam scény, kdy najednou celý ten stadion je zaplaven nemocničními postelemi. Na těch postelích jsou děti, o které se starají zdravotní sestry, a všude okolo tam řádí nějaká strašidla. Dnes bychom řekli, že možná ta strašidla mají představovat právě koronavirus, čili vytváří se příběh o tom, jak jsou nemocné děti, stovky nebo snad tisíce nemocných dětí, že je ohroženo něčím nesmírně zlým a jsou v nemocnici, takže se zřejmě jedná o nemoc. No a nakonec jsou tyto děti zachráněny, protože se k nim z nebe snášejí desítky či stovky Mary Poppins, mají deštník a znáte to podle slavného muzikálu Mary Poppins, což je chůva. Čili tyto Mary Poppins mají zřejmě symbolizovat státní péči o děti. Z toho vidíme, že bažiny se v žádném případě nevzdávají, naopak v zákulisí pod rouškou koronaviru probíhá boj na život a na smrt. Přečteme si k tomu malé a trefné shrnutí Janky Šťastné, které uveřejnila na svém Facebooku. Malé shrnutí posledních událostí. Boj nekončí. Neokoni, klany kolem rodiny Clintonů, nebo také jim říkáme bažiny, anebo americké státní elity, kterým jde o všechno, se ve svém boji o moc nevzdávají. Naopak zmobilizovali snad všechny své hráče a využívají všech možných prostředků. Situace je nyní vyostřená v celém světě, i když většina lidí si neuvědomuje, že žijeme ve válce, vidí jen boj s koronavirem. V uvozovkách pandemii koronaviru využívají ke svým cílům všechny strany boje, jak globální elity, nebo tedy globální zákulisí či globální prediktor, tak neokoni, ale na základě dohody s globálními elitami i prezident Putin jako konceptuálně zdatný subjekt řízení, ač poslední události v Rusku vytvářejí dojem, že v uvozovkách
vlnách podpindosníci, čili americké státní elity Clintonoidi, Bažiny, či jak jim budeme říkat, mají navrch. Tedy takhle, podpindosníci jsou sluhové těch amerických státních elit. V důsledku aktivity páté kolony v Rusku byl prezident Putin nucen udělat určité ústupky, ale kdykoliv v minulosti, když musel udělat nějaký krok zpět, tak vždy následovaly dva kroky dopředu. Žádná hlava státu není zcela samostatná a nezávislá a nemůže si dělat to, co by chtěla. Ve všech zemích i v nadnárodním řízení existují různé klanově korporátní skupiny, které mají vlastní zájmy a vlastní pohled na procesy a vyvíjejí tlak na hlavu země. Prezident Putin musel vzhledem k situaci odložit oslavy 75. výročí vítězství ve velké vlastenecké válce z 9. května na zatím neurčité datum. Jedním z uvažovaných náhradních termínů je září, den ukončení druhé světové války. Některé kruhy vyvinuly úsilí, aby byl v Rusku uznán den 3. září jako konec druhé světové války, ačkoliv kapitulace Japonska byla podepsaná 2. září 1945. Prezident Putin návrh na změnu podepsal. Datum 3. září je zároveň spojeno s událostmi v Beslanu, kde bylo skupinou teroristů kolem Šamila Basájeva zabito téměř 200 dětí, a tak tato vynucená změna není přijímána pozitivně, pochopitelně, lidé se toho děsí. Cílem páté kolony v Rusku, která slouží do roztrhání těla americkým neokonům, je vyvolat sociální napětí, nespokojenost a Majdan. To se jim přes veškeré úsilí nedaří a nejspíše brzy pocítí následky Putinových kroků vpřed. I v USA je situace velmi napjatá. Blíží se prezidentské volby a tak neokoni chtějí přivodit Trumpovi mnoho problémů a dosáhnout toho, aby nebyl zvolen. Není náhoda, že v oblastech, které ovládají neokoni, je situace s koronavirem nejhorší. Trpí také ekonomika. Trump předtím vyvinul velké úsilí, aby se snížila nezaměstnanost, aby se přesunula výroba zpět ze světa do USA, aby zachránil břidlicové ropné odvětví. Tak tady nevím, tady naopak si myslím, že ty břidlice by měly být poslány do nebytí právě proto, že živí svými penězi Clintonoidy. Ale nevadí, takhle to je názor paní Janky Šťastné. V tomto směru udělal určité dohody s Putinem a králem Saúdské Arábie o utlumení těžby, což má vliv na ceny. Trump v souvislosti s tím napsal 12.4. na Twitter: velká ropná dohoda s OPEC Plus uzavřena, ušetří stovky tisíc pracovních míst v oblasti energetiky ve Spojených státech. Rád bych poděkoval a pogratuloval ruskému prezidentovi Vladimíru Putinovi a saúdskému králi Salmánovi. Proces byl ale narušen neokony, kterými jde především o poškození Trumpa, a kteří různými spekulacemi dosáhli toho, že se americká ropa dostala na ceny se zápornou hodnotou. Sněmovna reprezentantů kongresu zase vyjádřila nesouhlas se stažením amerických vojsk ze Sýrie. Zároveň blokovala Trumpovi navýšení prostředků pro malé a střední podnikatele v souvislosti s koronavirem. Na druhé straně se zase objevují různé informace o Billu Gatesovi, představiteli neokonů, že on stojí za vznikem koronaviru, nebo že vakcíny, které se vyvíjejí proti koronaviru v jeho laboratořích, jsou škodlivé a ponesou v sobě čip. K rozšiřování takových informací se využívají i sportovci, a tak jsme mohli číst, že srbský tenista Djokovic je proti vakcinaci. Nebo že bývalý ruský tenista Safin prohlásil, že Bill Gates chce prostřednictvím očkování lidi očipovat.
Podobný boj vidíme i u nás. Skupina soudců napojená na kavárnu vydala rozhodnutí, které ruší opatření vlády v souvislosti s koronavirem, přičemž nejde o nic jiného než o peníze a stížení situace vlády a prezidenta. Na základě rozhodnutí soudu mohou podnikatelé žalovat stát o ušlý zisk v souvislosti s uzavřením podniků. Vytváří se informační pole, že by kruhy kolem prezidenta Zemana mohly mít podíl na smrti senátora Kubery. Zároveň se vytváří informační pole, že Ondřej Kolář, spojený s odstraněním sochy Koněva, a primátor Hřib jsou v ohrožení života a že nebezpečí hrozí z ruské strany jako odveta. O život jim možná jde, ale ne ze strany Ruska, protože Rusko by tím nic nezískalo. Vytvářet sakrální oběti z lidí i z vlastních řad a pak to svést na druhou stranu je obvyklou praxí západní provenience. Jako příklad lze uvést vraždu opozičního politika Němcova v Rusku, která měla posloužit k vyvolání Majdanu, nebo vražda novináře Kuciaka se snoubenkou na Slovensku, která vedla k odstavení premiéra Fica. Naproti tomu kavárna musí mít osypky z toho, když slyší premiéra Babiše říkat, že je třeba snížit dotace solárních elektráren, že je potřeba navýšit podíl jaderné energie, že je potřeba posílit projekty, které zajistí potravinovou soběstačnost a podobně. Prezident Zeman mezitím pracuje na přestavbě strany ČSSD. Jeho dítka. Hamáček, vedený jako člen Aspen institutu, v červeném svetru dal najevo, že přešel pod jiné řízení a pod jeho vedením grémium ČSSD rozhodlo, že se volebním manažerem sociální demokracie stane bývalý hejtman Michal Hašek. Zemanovec. Na základě odehrávajícího se boje jsme svědky toho, že Donald Trump a Vladimír Putin vydali neobvyklé společné prohlášení, aby připomněli výročí, kdy se za druhé světové války před 75 lety setkali na Labi američtí a sovětští vojáci na cestě k porážce nacistického Německa. Historické setkání uvedli prezidenti jako příklad, že jejich země dokážou odložit rozpory, budovat důvěru a spolupracovat. A protože řízení je proces informační, pracujeme na vytváření takového informačního pole, které podporuje procesy, které jsou pro nás výhodné. Tak to byla paní Janka Šťastná a její shrnutí současné situace uveřejněné dnes na Facebooku a teď se pojďme podívat na kroky, které se zdají být jako velmi pozitivní z hlediska budoucího vývoje. Na stránkách TASU, tass.ru, vyšel ono už to bylo 23. dubna, článek s titulkem Vyšetřovací výbor Ruské federace zahájil trestní řízení týkající se genocidy v koncentračních táborech v Karélii. Během druhé světové války v těch koncentračních táborech zemřelo nejméně 8 tisíc lidí, včetně 2 000 dětí. V nacistických koncentračních táborech v okupované části Karélie během Velké vlastenecké války. Reportérům to hlásil oficiální zástupce Ruské federace Světlana Petrenko. V článku 357 trestního zákona Ruské federace genocida v hlavním vyšetřovacím oddělení IC Ruské federace bylo zahájeno trestní řízení na základě výsledků procesní kontroly a studia archivních materiálů o hromadném zabíjení civilistů v Karelské republice, řekla.
Během prověrky bylo zjištěno, že po invazi do Karelsko-finského SSR velení okupačních sil a okupační správy vytvořilo nejméně 14 koncentračních táborů určených k zadržení etnického ruského obyvatelstva, ve kterých životní podmínky, výživa a pracovní povinnosti byly neslučitelné se životem. Během okupace oblasti v letech 1941 až 1944 bylo v těchto táborech zadrženo nejméně 24 tisíc lidí, z nichž zemřelo nejméně 8 tisíc civilistů, včetně více než 2 tisíc dětí. Více než 7 tisíc válečných zajatců bylo pohřbeno zaživa, zabito v plynových komorách a zastřeleno, uvedla zástupce VV, čili vyšetřovacího výboru. A s tímto souvisí ještě další článek TASu ze 30. října, jehož titulek zní: Spojené království zahájilo případ genocidy v souvislosti s vraždou dětí z dětského domova v Jerevanu v roce 1942. Ministerstvo uvedlo, že má důvody k vyšetřování, protože v souladu s chartou Mezinárodního vojenského tribunálu v Norimberku takové zločiny nemají promlčení nebo prostě nemohou být promlčeny. Vyšetřovací výbor Ruské federace zahájil trestní případ genocidy kvůli skutečnosti, že německý vojenský personál v roce 1942 masakroval žáky sirotčince Jejsk. Oznámil to oficiální zástupce TAS britské IC Světlana Petrenko. Hlavní vyšetřovací oddělení vyšetřovacího výboru Ruské federace zahájilo na základě výsledků studie odtajněných FSB ruských archivních materiálů o vraždě jejských sirotků v říjnu 1942 trestní řízení na základě trestního činu podle článku 357 trestního zákona Ruské federace, uvedla Petrenko. Podle archivů byl SS-10 a Sonderkommand vedený doktorem Kurtem Christmanem s plynovými komorami poslán na území Krasnodar v letech 1942 až 1943, aby zničil sovětské občany. Bylo zjištěno, že během těchto represivních operací 9. a 10. října 1942 jsou masakrováni žáci, členy Sonderkommanda SS-10 za účasti vedoucího gestapa poručíka Bededekra, velitele města Kandler a lékaře gestapa Štraucha. Těla 214 zabitých dětí byla objevena po osvobození krasnodarského území od nacistické okupace v roce 1943 v Širochanské osadě. A toto, vážení a milí přátelé, znamená, že se Rusko začíná bránit nebo podniká kroky na druhé prioritě, zároveň začne se vyšetřovat, takže to bude něco, nebo mohlo by být něco jako nové norimberské procesy a je to potřeba a je nutné tentokrát to dotáhnout do konce, protože jinak to bude stále stejné, jakmile se trochu otřepou vrahové, nebo tedy potomci vrahů, či ti, kteří je chtějí následovat ve svém zotročování lidstva, tak budou zase lhát, podvádět, svádět všechno na nevinné lidi, například na Sovětský svaz, nebo jak víme, u nás se objevila obvinění z toho, že Češi vlastně chtěli holokaust a že Divné zapříčinili holokaust a podobně. Takže je skutečně nutné už to jednou došetřit a nechat viníky pikat, aby a potrestat všechny bez výjimky do posledního. Jinak to tady, pokud teď ten boj
dopadne dobře, vítězně pro lidskost, pro lidskou společnost, tak se to ale opět za několik desítek let všechno zopakuje. A to také znamená, že se tyto procesy nebo obnovené vyšetřování nezastaví v Karélii nebo v Rusku, ale že se to bude týkat všech států, které kolaborovaly s Německem a zkrátka a dobře všech států, kde byly páchány trestné činy tohoto typu a nebyly potrestány. No a tím to ještě nekončí, protože pakliže bude provedeno takto důkladné vyšetřování a budou odtajněny všechny materiály, které umožní to vyšetřování provést, tak by to nemělo skončit dřív, než tím, že se prokáže, kdo vlastně druhou světovou válku vyprovokoval, kdo financoval Hitlera, kdo druhou světovou válku umožnil. A to bude velice nepříjemné, pochopitelně, pro Bažiny a zejména tedy pro Londýn, který zatím vším stál, ale i pro mnoho lidí, z nichž někteří o tom třeba ani nevědí. Teď nedávno jeden můj kamarád mě požádal o knihu Kdo přinutil Hitlera, aby napadl Stalina od pana Starikova, a přečetl to takřka jedním dechem a byl úplně ohromen a dá se říci i vykolejen. Volal mi a říkal, tak moje milovaná Anglie a Francie je někdo úplně jiný, než jsem si doteď myslel. A to tedy ten můj kamarád má už za sebou mnoho školení ode mě a přesto, když to potom viděl černé na bílém v té knize, tak ho to opět znovu šokovalo. A o tom, že na to Rusko nebude samo, vypovídá i společné prohlášení pana prezidenta Trumpa a Putina, v němž připomněli setkání na Labi. Já to přečtu. Americký prezident Donald Trump a jeho ruský protějšek Vladimír Putin vydali neobvyklé společné prohlášení, aby připomněli výročí, kdy se za druhé světové války před 75 lety setkali na Labi američtí a sovětští vojáci na cestě k porážce nacistického Německa. Historické setkání uvedli prezidenti jako příklad, že jejich země dokážou odložit rozpory, budovat důvěru a spolupracovat. Zatímco dnes pracujeme na tom, abychom čelili nejdůležitější výzvě 21. století, vyjadřujeme úctu hodnotám a odvaze těch, kteří bojovali společně, aby porazili nacismus. Praví se v prohlášení Bílého domu a Kremlu. Americký velvyslanec v Moskvě John Sullivan na Twitteru označil setkání na Labi za symbol toho, co můžeme dokázat, když pracujeme společně ve prospěch společné věci. Američtí a sovětští vojáci se 25. dubna 1945 setkali na Labi poblíž saského města Torgau, které se dříve psalo Torgava. Samo město obsadili Američané, v červenci je ale museli vyklidit, protože Sasko se v souladu s Jaltskou dohodou stalo součástí sovětské okupační zóny v Německu. A toto všechno zřejmě souvisí i s dalším procesem a tím je budování společné bezpečnosti v Evropě. Rusko nabídlo Evropě náhradu za NATO. Tento článek vyšel 24. dubna na serveru hlavnydeník.sk. Rusko, které vidí rozpor mezi Evropskou unií a USA, začalo opatrně naznačovat Bruselu možnost užší spolupráce. Návrh Kremlu se ale zdá být běžný jen na první pohled. Při podrobnější analýze nedávného prohlášení stálého představitele Ruské federace v EU Vladimíra Čižova je vidět,
že Moskva opravdu nabízí Bruselu alternativu k NATO. Jde o druh alternativy k Severoatlantické alianci a mohla by sjednotit celý evropský kontinent. Ruský diplomat zatím jemně naznačil, že pokud Evropa bude slepě následovat USA, její budoucnost bude velmi nejistá. Pokud se však naopak Brusel přiblíží k Moskvě, její vyhlídky budou mnohem lepší. Pokud si chce Evropská unie zachovat svůj ekonomický vliv v multipolárním světě a na vzestupu rozvojových zemí, potom potřebuje úzkou hospodářskou spolupráci s Ruskem, uvedl Die Welt. Tisíce vojáků NATO se ani nepokusili pomoci Evropě v boji proti pandemii. Z technických a organizačních důvodů nebyl vojenský blok připraven řešit takovýto problém. Jak uvedl portál biosferanclub.info, možná vedení Severoatlantické aliance nemělo ani túžbu, čili nechtělo, to ani udělat nechtělo. Ruská federace však uspořádala malou pilotní verzi o tom, jak může pomáhat svým partnerům na příkladě s Itálií. Ruský diplomat teď připomíná Bruselu, že na projekt o vytvoření společného hospodářského prostoru od Lisabonu po Vladivostok se nezapomnělo, stále se může realizovat. A pokud se Brusel bojí, že Washington po takovémto zblížení s Moskvou opustí Evropskou unii, je Moskva připravená spolupracovat i ve vojenské oblasti. Rusko nejen nabídlo Evropské unii obranu na místo NATO, ale také ocenilo Evropu za její přání vytvořit si vlastní armádu nezávislou na Američanech. Čižov uvedl, že Moskva ve všeobecnosti nepovažuje posílení obranné spolupráce zemí EU za problém a je otevřená spolupracovat, uzavřel Die Welt. Další dobrá zpráva hovoří o tom, že brazilský nejvyšší soud povolil policii, aby začala vyšetřovat prezidenta Bolsonára. Rozhodnutí přišlo poté, co rezignoval ministr spravedlnosti Sergio Moro a obvinil prezidenta z vměšování do policejní práce, píše ft.com, čili Financial Times, a znamená to, že vlastně začíná být vyšetřován další podpindosník, čili ten, který spolupracoval s bažinami. Aneb je to další rána uštědřená americkým státním elitám. Ale ovšem nechápavci v České republice se opět spojili dohromady a aniž by tušili, co jim hrozí, nikoli z Ruské federace, ale od jejich páníčků, tak si koledují. Protestní procházka milionu chvilek na Letné. V Praze se ve středu v podvečer navzdory karanténním opatřením koná protestní procházka po Letenských sadech. Od 18 hodin ji pořádá lídr spolku Milion chvilek pro demokracii Mikuláš Minář. Potřebuji na čerstvém vzduchu rozdýchat počínání vlády za poslední měsíc. Hlavou se mi honí spousta palčivých otázek. Proto si sebou vezmu transparent s otázkou, která mě pálí nejvíc a na kterou nám vláda dluží odpověď. Samozřejmě si vezmu také roušku a k nikomu se nepřiblížím na méně než 2 metry, avizoval. Happening je součástí akce, kde lidé mohou na sociálních sítích pod hashtagem Ptáme se vlády pokládat otázky, které mají na srdci v souvislosti s epidemií koronaviru a počínáním kabinetu. Minář avizoval, že by rád slyšel odpovědi například na to, proč vláda v lednu ignorovala snahy opozice zabývat se hrozící pandemií koronaviru či to, nebo tedy epidemií v té době ještě, koronaviru, či to, proč po vyhlášení nouzového stavu nezačal fungovat krizový štáb.
Spolek Milion chvilek loni uspořádal masové demonstrace v Praze i dalších městech, které vyvrcholily loni v předvečer 17. listopadu protestem na Letné. V současné době je kvůli epidemii koronaviru pořádání masových akcí zapovězené. Takže to mají s uspořádáním Majdanu opravdu těžké, když je zakázáno se shromažďovat. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Přece jenom jsme nazbírali dost slušnou porci dobrých zpráv. Jsou to kroky správným směrem, ale jak o tom hovoříme neustále, boj probíhá všude po celém světě, je to boj velmi ostrý, bažiny se brání zuby nehty a než to všechno dobře dopadne, tak mohou způsobit ještě značné škody. Tak si všichni přejme, aby jim co nejrychleji došel dech. Já vám nyní již děkuji za pozornost a předávám vysílání do studia Beta. Hezký večer.